Jak se dnes cítíš? Jak se cítíš, když jsi na srdci? Uplynul týden a ty jsi možná ke svému srdci zaujal laskavější stanovisko. Možná jsi se s ním víc mazlil. Teď, když bylo opravené, se dalo už v tom srdci pobývat, viď? Jo, nemusela tam být jenom radost a láska. Mohly tam ještě proběhnout nějaký smutky a hlavou taky úvahy. Ale dnes spolu to srdce uzdravíme. Co říkáš? Šlo by to? Vzal jsem tě k téhle kaskádě. Tady rád pobývám. Voda je celý rok stejně studená. Jen teď. Možná díky tomu listí se mi zdá poklidnější. A stejně tak i tvé srdce. Jo. Prošlo pěkným očistcem, viď? Opravili jsme ho zlatým světlem, pěkně ho ponořili do říčky a teď by to chtělo to srdce uzdravit. Budeme spolu putovat za hvězdami. Za hvězdami uzdravení. Jo, je to dálka. Ale neboj. Času máme dost. Už teď? Tady? Když se mnou sedíš u téhle kaskády, můžeš cítit, jak hvězdy uzdravení vyzařují nebeské léčivé síly harmonie a míru a dávají ti pocítit boží všude přítomnost. Je to tak? Dnes spolu klepeme na boží dveře. Už jsme na ně zaklepali. Jednou pod stromem bodhí, jednou na Manikarnika Ghátu ve Varanasí a dnes zaklepeme v Kašmíru. Nejde o to, kde klepeme, jestli to jsou ty správné dveře. Jde o to, že hvězdy uzdravení, ke kterým putujeme, nám už teď dávají pocítit boží všudy přítomnost. No není to boží? Jo. Halí nás do léčivých barev fialové
zlaté a růžové. A nechávají nás zakoušet blažený pocit dokonalého zdraví, klidu a bezpečí v jednotě, prameni všeho bytí. A ty paprsky uzdravení nás upamatovávají na vlastní léčivé síly a schopnosti, na božské léčivé energie, které v nás a skrze nás neustále proudí. Je to boží dar, který může působit naším prostřednictvím, když mu otevřeme své srdce a vroucně o něj prosíme. A já bych potřeboval, abys dneska vroucně poprosil o vyléčení svého srdce. Abys to cítil v každém kousku svého těla. Žiješ-li v souladu s tělem, duší a duchem, hvězdy uzdravení odráží tvou soustředěnost a vyrovnanost a sám si pak tvůrcem svého zdravého a pravdivého žití. Svými myšlenkami, postojem a způsobem života můžeš sám ovlivňovat léčivý proces a udržovat svoje tělo, které je chrámem duše a ducha zdravé. Jsi-li připravený vyléčit staré rány, pak nalezni svou vlastní cestu ke zdraví, vnitřnímu míru a vyléčení. Proto klepeme na různá místa. Proto nehledáme jednu cestu k božímu chrámu. Tvůj boží chrám je v tvém srdci. Je to tak? Možná zavři na chvíli oči a v duchu pozorně procházej celým tělem a vnímej jeho napětí a blokády. A nechej těmi místy protékat tu padající vodu této kaskády. A nechej očišťovat svoje tělo. Zaposlouchej se do tlukotu svého srdce. Takhle tluče tvoje srdce. Je v něm uloženo mnoho vzpomínek. A my jsme ty vzpomínky už uctili. A taky víme, že v tom srdci jsou trhlinky zalité zlatem. A že potřebujeme to srdce uzdravit. Potřebujeme ho převibrovat. No protože když to neuděláš, někdo se tě dotkne a ty vyjekneš. Budeš neustále nosit brnění a neodvážíš si procítit svoji zranitelnost. Neumožní ti to být k druhým lidem laskavější. Když
naopak převibruješ sama sebe. Je to jako kdyby si roztáhl perutě a ukázal svou krásu. Nechal zářit svoje charisma. Žil své kouzlo. Neznamená to, že tvůj život se změní. Že ti to pomůže, já nevím, třeba objet svět. Podívat se na místa, která jsme spolu navštívili. Ale vnitřně tě to promění a promění to jako kouzlem tvoji přítomnost, tu, kterou žiješ, tvůj život, tvoji každodenní realitu, kvalitu každého tvého dne. Jaké by to asi bylo? Prožít tu zkušenost harmonizace čaker, převibrování a zažít něco jako kvantové léčení mého srdce. Možná to u tebe navazuje trochu strach z něčeho neznámého. Nikdo mi neřekl, jak to bude, co mám dělat, jestli se mám na to připravit. Klid. Vrať se svojí pozorností téhle kaskádě. Kdo ví? Třeba u ní seš celou dobu. A pokud ano, tak určitě nezmeškal tu chvíli, kdy tu vyskočila rybička. Možná tě to překvapuje, že tu nějaká rybička vyskočila. Je to tak? Neboj. Budeš mít ještě šanci ji znovu zahlédnout. Jaké to je být na srdci, být tady a teď, být bdělý s tím vším, co cítím. Možná cítíš netrpělivost. Já bych se nedivil. Ale věc, že spojit se s rytmem svého srdce je teď hodně důležité. Je hodně důležité procítit si každý jeho úder. Já bych moc potřeboval, abys teď byl chvíli v tom tlukotu a na nic nemyslel. Jenom prostě byl. Můžeš to zkusit? Tak super.
Uvědom si Boží přítomnost v tobě. Uvědom si, že tebou protéká milost. Už teď je to posvátný okamžik. Připravenost přijímat je posvátná věc. Bez připravenosti přijímat není žádného požehnání. A ty teď sklidňuješ svůj dech, uvolňuješ svoje tělo a tvoříš prostor uvnitř sebe pro to, abys přijal kvantové léčení pro tvé srdce. Nespěchej. Není kam spěchat. Stačí být bdělý a pozorný. Jo. Můžeš cítit různé tlaky ve svém těle. To se připravuje k tomu odevzdat všechno to staré a nepotřebné. A jsou to nevědomé obsahy tvé mysli i tvého těla. Je tu vyšší síla, která tu působí. Je tu vyšší moc, která řídí tento proces. Nejsem to ani já, ani ty. Je to Bůh. Který se odráží v hladině té vody. Jen se na ní podívej. Magie vody, obklopující tvé srdce. Zatímco tu se mnou sedíš a dýcháš a jenom si, všechny ty vlnky přicházely k tvému srdci. V rytmu tlukotu tvého srdce. A obestírali ho svou energií a otevírali a připravovali ho na přijetí kvantového léčení. Přijetí neznámého. Osvobozovali srdce od strachu. Aby až se kvantové léčení spustí, nepřišel pocit žádné paniky. Božská moudrost je nekonečná. Je všeobjímající. A nemá v záměru nikoho trápit. Láska trestá jenom jednou. A to už jsme spolu poznali. Za to jsme už odpovědnost přijali. A střípky svého srdce svolali. Teď už je tu jenom nekonečná blaženost, která se k tobě šíří od hvězd uzdravení.
Pohlédni do nitra. A pozoruj. Jak jdeš stále a stále hlouběji až do samého jádra tvé bytosti. Když jsi uvnitř sebe, tak poznáváš víc a víc své skutečné já a zažíváš všechny ty podivuhodné esenciální aspekty tvé pravé přirozenosti, jako je ticho, mír, harmonie, krása, láska, soucit, radost, svoboda i osvícení. Když jsi tady a teď, když jsi pozorností ve svém nitru, tvoje osobnost, změť hlasů, rozumu a emocí, to vše se stišuje. Pak pozoruješ všechno, co se děje, aniž bys to posuzoval. Pouze vnímáš, jak myšlenky přichází, odchází, jak se sklidňují. Meditace je jednoduše otázkou existence. Sedíš zcela klidně. Tělo je nehybné. Řeč umlkla. Mysl je uvolněná. Ty dovolíš myšlenkám přicházet a odcházet, aniž bys je zadržoval. Pokud potřebuješ nějakou oporu, pak je to tvůj dech. Když vydechuješ, uvědomuješ si, že vydechuješ. Když nadechuješ, buď si vědomý toho, že nadechuješ. Bez komentáře, bez analýzy, bez vnitřního tlachání. Meditace. To jsi ty. To je tvoje existence. Nemá nic společného s tím, co děláš. Nemůžeš ji vlastnit. Nemůžeš ji nevlastnit. Nelze ji mít za majetek. Není to žádná věc. Meditace jsi ty a tvá existence. Všechny otázky, které ti běžely hlavou do téhle doby, jsou nepodstatné. Máš ještě teď šanci je pustit k vodě. Prostě je pust k vodě. Pust k vodě i jistotu a stabilitu. Uvolni své opravené srdce. Do prostoru, aby se jen tak vznášelo. Můžeš ho usadit tady nad hladinu té říčky. Zkus to. Nechej ho před sebou tlouci. A vnímej, jak vypadá. Pozoruj každý jeho detail. To, jak se stahuje. Jak se roztahuje. Jak do sebe vtahuje a jak do sebe vypouští krev. Jak tě vyživuje.
připrav se se mnou na krátkou cestu. Na krátkou, ale sakra dlouhou cestu. Zavítej se mnou do míst, kde jsem kdysi žil, kdysi dávno, v minulých životech, kde jsem čerpal svoji sílu. A kde jsem také poznal svoji lásku. Zavítej se mnou do Kašmíru, do Srinagaru, a stále přitom vnímej tlukot svého srdce. Neposuzuj, jenom vnímej. Jak je to krásné spočinout na srdci. A být svoláván k modlitbě. Mnoho lidí se bojí tohoto svolávání právě proto, že neumí pobývat na svém srdci. A vyhýbají se mu. Přesto jsme tu z jiného důvodu. Připravujeme se na skok do kvantového léčení. Vnímej svoje srdce nad tímto jezerem. Vnímej jeho tlukot. A uvědom si Boží přítomnost uvnitř sebe. Pomalu se rozluč se svým starým já, se svým starým cítěním a vnímáním. Jako pták, který letí nad jezerem, tak mizí tvoje staré já a přilétá nové, ještě nepoznané. Thank you.
ty se můžeš právě teď rozhodnout přijmout svou novou vibraci. Poděkuji tomuto místu, že bylo pro tebe teď odrazovým můstkem, posledním zaklepáním na boží dveře, aby si mohl vstoupit do nitra svého srdce a s ním právě teď, v tuto chvíli, vstoupit do kvantového srdce. Naslouchej jeho tlukotu. Je to nová síla. Nová naděje. Nová vibrace. Tvoje staré já je pryč. Je tu jen tvá esence. Jen tvé božství. Jen tvá láska. Tvé staré srdce je pryč. Kvantové srdce, bušící svůj nový rytmus, rodí nový rytmus tvého srdce. Jsi uvnitř kvantového srdce a vklopen tlukotem, které léčí. Podstatu tvého bytí, tvou existenci, tvůj život, tvou skutečnost. Tvou duši, tvého ducha. Tluč kvantové srdce, tluč. A probuď nové srdce. Novou naději a spásu. Dej tomuto srdci tolik lásky, kolik unese. Tomuto srdci vděčnost a pokoru. Za život. Za lekce. Za minulost. A s ní spjatou moudrost. Dovol tomuto srdci, aby znovu milovalo z celé své šíře, z celé své hloubky. Toto srdce je novým srdcem, milujícím, blaženým, naplněným světlem. Spojený s mléčnou dráhou, spojený s vesmírem, s existencí, světem a místem, kde teď žiješ.
s tvým srdcem, s tvým cítěním a vnímáním, které se tisíckrát prohloubilo. Jak lehce se teď žije na světě. Ej kuku, ej kuku, sedí voják na buku, vytlubuje na tlubku plopanenku zalmoucenou, říká jedna báseň. Ale už je to pryč? Tohle se už nestane. Všechen zármutek, všechno zklamání, beznaděj, tu nemají prostor. Tady je jenom láska. Světlo lásky naplňuje všechny světy věčnou energií. Neptej se, zda jsi velký či malý. Na každého padá stejné světlo. Důvěřuj si. Vnímej tlukot svého srdce. Cítíš to? Už se sladil s tlukotem srdce kvantového. Pustili jsme starou fixaci. Pustili jsme spodní oktávu bytí. A spojili se s tou vyšší, transcendentní, podobnou osvícenému stavu, kterého lze dosáhnout vlastní vnitřní prací a procesem poznání. Zpočátku působí člověk svou vnitřní prací, meditací a čistotou na své vlastní buňky a poté se jeho práce na sobě samém odráží také navenek a ovlivňuje jeho okolí. Pokud tento zákon neznáš, nemůžeš nikdy uskutečnit nic opravdového. Neboť všechno musí být nejprve vybudováno a uspořádáno vnitru, dřív, než se to může realizovat na fyzické úrovni. Procitáš právě do svobody. Ve spojení s kvantovým srdcem poznáváš o něco víc svou osobnost. Vyhýbáš se také možným nebezpečím, protože rozpouštíš své stinné stránky. Světlo kvantového srdce, boží přítomnost, to je světlo, které nemá protipol. Na co ještě čekáš? Přeji si něco. Čím víc si budeš přát, tím nádhernější bude tvoje realita.
teď máš možnost si něco přát. Teď je ten správný čas. Nechám tě chvíli v klidu, aby sis všechna svá přání mohl procítit a pobít s nimi v chrámu svého srdce pod ochranou tlukoucího srdce kvantového.
přání mají ještě hmotné obrysy. Dal si jim tvar. Ale my je teď propustíme. Necháme ta přání plout tím vesmírem. Osvobodíme je od zbývající pozemské tíhy. Vesmír se už o ně postará. A třeba i andělé hvězdného Avalonu. Možná Zamakiel. Možná i Badáš. Okavěl snad. Potřeboval bych ale, aby své ruce na znamení toho, že chceš přání propustit, položil teď dlaněmi vzhůru na svá kolena. Tak bude vesmír zcela jasně vědět, že je chceš odevzdat. Že ti nezáleží na tom, jestli se splní a kdy. Ale pokud to tak má být, budeš to vnitřně vědět a nebudeš mít žádnou pochybnost a budeš cítit po návratu do svého srdce obrovský klid. Vnímej, jak z tvých dlaní odchází jako takové malé víry všechna tvá přání. A čím víc odchází, tím méně toho pozemského tu pro tuto chvíli zůstává. Je tu jen širší a větší rozměr vesmíru. Najednou i ty ztratíš pojem o čase, o tom, že pocházíš ze Země, a staneš se tlukotem kvantového srdce. Už tu není nic, čeho by ses mohl držet. Tvé bytí světlo, tvá láska, vesmír. Co bychom mohli dělat. Není nic, co bychom mohli chtít.
hluboké léčení tvého srdce. Máš možnost být navždy spojený s tlukotem tvého kvantového srdce. Je to pouze jenom tvé kvantové srdce. Není nikoho jiného. Tvé zdravé já v jiné dimenzi. A teď to víš. A teď víš, kam můžeš jít vždycky, když budeš chtít upevnit vztah ke svému srdci. Když budeš chtít změnu, převibrování, je to jako by si teď vyndal srdce ze své hrudi a nechal ho plout vesmírem s absolutní důvěrou, že tlukot kvantového srdce způsobí celé jeho uzdravení. Otiskne se do něj jeho síla, houževnatost, naplnění, služba, moc. A nebeská hudba. Zpěv andělů Shemham Foraj, andělů hvězdného Avalonu a možná i Concordia Caelestis. Poslouchej ten tlukot. Uzdravuje tě a léčí. Tolikrát, kolikrát sem přijdeš, tolikrát se zas a znovu uzdravíš. Je to tvůj posvátný prostor. Je to tvé kvantové srdce. Teď už k němu znáš cestu. Říkáš, že jsi tak uvolněný, že nevíš, že tu cestu někdy znovu najdeš? Napovím ti. Pojďme se pomalinku vrátit. Odkud jsme přišli. Vrať se do svého srdce, do toho krásného chrámu. Právě teď opouštíme kvantové srdce, se kterým ale zůstáváš spojený. Jo, je to síla. Být najednou na zemi. Být najednou doma. Být najednou ve svém chrámu. A vědět, že moje srdce je uzdravené. Jak se to stalo? Mé srdce je uzdravené.
Pokaždé, když se zastavím a půjdu do meditace, můžu se spojit se svým kvantovým srdcem, protože od dnešního dne s ním mám hluboké a pevné spojení. Hluboký nádech a výdech do tvého srdce. Zadupat si. Vrátit se do přítomného okamžiku. Tak. A teď tě už nechám s tvým srdcem. A my se uvidíme příští týden. Pokud budeš cítit, můžeš si tuhle meditaci zopakovat. Upevní se ti to spojení s tvým vlastním kvantovým srdcem. Tak na viděnou.